Dobrý den, pane Řeháku. Můžeme vás vyrušit našimi 15 otázkami? Dobrý den, můžete. Které tři věci máte na nočním stolku? Hodinky, knihu a vodu. Jaká byla vaše první pracovní zkušenost? U nás ve společnosti, když mi bylo 5, za 5 korun na hodinu. Potom o mnoho později v advokátní kanceláři. Jaké tři věci musíte udělat každý den? Vyčistit si zuby, dát si kafe a sprchu. Jak byste pojmenoval svůj osobní styl? Uvolněný. Ferrari nebo Tesla? Tesla. Za co jste utratil nejvíc peněz? Za motorku. Kolik jazyků ovládáte? 2. S jakou osobností byste se rád potkal? Asi Da Vinci. Jaký je váš oblíbený styl hudby? Takový není, poslouchám vše vlastně napříč žánry. Když nemůžete spát uprostřed noci, co děláte? Koukám na film. Jak dlouho žijete v Praze? Co pamatuju, asi od 1 roku. Jaká je vaše nejoblíbenější dovolenková destinace? Taková není, vždycky rád jezdím na nové místo. Jaká je vaše vysněná destinace? Nepál nebo Patagonie. Co je na vaší práci nejtěžší? Nejtěžší vysvětlit lidem, že i dnes má smysl psát rukou. A naopak nejjednodušší? Mít svou práci rád. Moc děkujeme za váš čas. Já děkuju. Naschledanou.